Ahoj Kristýno. Ahoj. Hezké odpoledne. Jsem ráda, že jsi tu se mnou dneska dala sraz a můžu se tě zeptat na 30 plus otázek. Pustíme se rovnou do nich? No můžeme. A můžeme se u toho s tebou projít divadlem? Jasně, zrovna máme otevřeno. No výborně, kudy půjdeme? Půjdeme tady přes foaje, kde mimochodem je výstava z her našeho divadla. Tady máme bar, potom projdeme garderobou, dojdeme až na jeviště, prohlídnete si hlediště, kdybyste ho třeba chtěli navštívit někdy. A dojdeme až dolů do šatny, kde se na chvilku zastavíme. A potom vás vezmu ještě na střídačku, kde se v podstatě herci střídají a čekají, než na ně přijde řada v představení. Tak tomu říkáme střídačka. Cítíš se tu v divadle, které zakládal tvůj táta, jako doma? No jasně. Tak je to rodinný divadlo. To je v podstatě můj druhý domov. Kolik dní v týdnu jsi v divadle k zastížení? To je různý. Někdy jsou týdny, kdy tady jsem každý den a někdy, jako třeba tento týden, jsem tady jenom kvůli vám. To jsem moc ráda. V kolika představeních jsi tu už účinkovala? Máš to spočítané? Spočítaný to nemám, to bych musela vyjmenovávat a asi bychom tady byli dlouho. Řekněme 13, 15. Vystudovala jsi střední odbornou školu cestovního ruchu. Znamená to, že herectví nebyl tvůj dětský sen? Byl to můj dětský sen. Ale já jsem vlastně v těch 15 letech, kdy jsem se rozhodovala, jestli půjdu na konzervatoř nebo ne, tak jsem byla takový ještě ucho a nebylo to úplně ono. Já si myslím, že by mě na konzervatoři ty děti sežraly. Takže jsem se zabrzdila, šla jsem studovat cestovní ruch, protože mě zajímala historie a jazyky. No a počkala jsem si, až když jsem byla trošku starší. No právě, protože po maturitě ses rozhodla zkusit přijímací zkoušky na DAMU a uspěla. Jakou katedru a program si vystudovala? Vystudovala jsem alternativní a loutkové herectví, protože ročník zrovna otvíral Ivan Raymond, který byl s našima vlastně strašně moc let v Ústí nad Labem v divadle. A Jan Borna, který měl nádherný představení v divadle v Dlouhý, já jsem na ně chodila s velkým nadšením, takže to byl super tandem na to vést ročník a já jsem hrozně ráda, že jsem v tomhle ročníku byla. Radili a pomáhali ti rodiče, vynikající herci Jan Hrušinský a Miluše Šplechtová s přípravou na přijímací zkoušky? Ne, tohodle toho úkolu se vzdali dobrovolně. Já jsem poprosila herečku Johanku Tesařovou, jestli by mě nepřipravila a ta byla tak hodná, že se toho ujala a vybrali jsme pár básniček, monolog a vyšlo to. Přáli si rodiče, abys šla v jejich šlépějích nebo ti doporučovali jinou profesní dráhu? Oni vlastně mi ani nedoporučovali, ani mě nezrazovali od toho herectví. Takže. Jakou nejzásadnější hereckou radu si dostala od táty? Nejzásadnější hereckou radu, kterou jsem dostala od táty, asi nehraj. A od mámy? Máma mi neradí. Máma je taková, že ne, neradí. Když ti řeknu, že jsi svojí mamince ohromně podobná, slýcháš to často? Jo, slýchám velmi často. Na DAMU mi říkali dokonce Černá Miluna. Co jsi zdědila po tátovi? Ahoj. Po tátovi jsem zdědila asi takovou výbušnost, bych řekla, protože mě dokáže rozčilit spousta věcí, obzvlášť co se politiky týče. Kromě divadla jsi taky filmová herečka. Aktuálně jde do kin tvůj nový film Pánský klub, ve kterém hraješ terapeutku eroticky závislých mužů. To mi řekni, jak ses na tuhle roli připravovala. No tak já jsem se na ní připravovala v podstatě každý večer, když jsme tady v divadle na Jezerce hráli představení Pánský klub, protože to je vlastně film natočený podle této hry. Snímek režíroval tvůj manžel Matěj Balcar, který tě režijně doteď vedl na divadle a teď poprvé ve filmu. Jaký je to pocit, když tě režíruje vlastní manžel? Skvělej, protože já přesně vím, co on ode mě očekává. Byla vaše spolupráce před kamerou jiná než ta na jevišti? Vlastně ani ne. My se tak jako vzájemně podporujeme i na jevišti, i v hledišti, i na place před kamerou i mimo ní. Matěj film nejen režíroval, ale je i autorem scénáře. Psal ti tvoji roli přímo na tělo?
Vlastně dá se říct, že ano, protože já jsem vlastně byla první čtenář toho scénáře, který napsal toho divadelního. On tam vlastně napsal spoustu vět, které já jsem mu řekla, protože vlastně ten názor na tu mužskou a ženskou nevěru je prostě úplně diametrálně rozličnej. A potřeboval právě ten ženský pohled na tu věc. A ptal se mě na ty otázky ohledně nevěry a tak. A já jsem furt nevěděla, kam tím míří, až on najednou prostě mi položil scénář na stůl. A tam jsem našla ty svoje věty, takže on v podstatě, takže Linda mluví v podstatě víceméně mým jazykem, takže ano. Díky tvé aktuální filmové roli za tebou přišla nabídka na focení pro magazín Playboy. Jak to bylo? No, ono to v podstatě začalo jako takový vtip, kdy si producenti z punk filmu udělali srandu s Matěje, s mýho manžela, že by mě vlastně mohli, že by ten film mohli propagovat mnou v tomhle časopise, jakožto terapeutku sexuálně závislých mužů. A Matěj se tomu zasmál, teď mi to tlumočil doma jako vtip a já jsem se tak pousmál a říkal, a vlastně mě to hrozně zalichotilo. Jako, když se to ženský poskytne, tato příležitost. Mně to vlastně se hrozně líbilo, Matěj byl trošku překvapený, tak to řekl zpátky klukům z punk filmu a nějak se to dalo do pohybu a dopadlo to, já jsem za to hrozně ráda. Já tady to vydání mám, když si ho prolistuješ, jak na to focení vzpomínáš? Já na to vzpomínám moc ráda, to bylo, hele, tady zrovna pánský klub, to jsme nefotili teda jako v rámci toho, ale kluci se dostali, hele, taky do Playboye. Já na to vzpomínám moc ráda, jsem si připadala úplně jak princezna, se mě všichni ptali, pro jakou piju vodu a tohle, a teď já říkám, no já nevím, z vodovodu, a teď jako, že to bylo, no, tak to jsou a moc hezký fotky se povedly, myslím. Krásný rozhovor mimochodem taky, jo, aby nezůstalo jenom u fotek. Měla jsi nějakou podmínku, ať už před focením nebo během něj? No, říkala jsem si právě, že bych radši zůstala ne úplně oblečená samozřejmě, ale abych něco na sobě měla, nějaký kus hadírku. No a ono to dopadlo, jak to dopadlo, no. Prostě byla taková přirozená vlastně atmosféra uvolněná a fotografka byla úžasná. Nějak to vyplynulo ze situace prostě. Rodičům si dopředu neřekla, že budeš pro Playboy pózovat. Proč ne? Ne, no tak já jsem z toho měla vlastně takovou jako radost, že to budu dělat. A říkala jsem si, no jo, a co když jako já jim to řeknu a oni se jenom zatvářejí třeba, nebo něco prostě a už bych to měla prostě takový zkažený, nebo pochybnost bych tam měla zase tou a vlastně toho jsem se chtěla nechat ušetřit, no. A už aktuální vydání magazínu Playboy viděli? No, teď jsem to zrovna předala na vyžádání tátovi, protože od rána bombardujou média. A co říkal? Já jsem nezůstala u toho, až když si to otevřel, to nevím. Ale tak snad se mu to bude líbit, ježišmarja, to je blbý. A co ti na tvé fotky v Playboyi řekl manžel? Jo, tomu se líbí moc. Troufneš si vést s Matějem v práci tvůrčí debaty, nebo s ním nediskutuješ a děláš, co po tobě chce? Vedu s ním tvůrčí debaty, určitě. On vlastně to v podstatě vyžaduje, on se mnou radí. On mi dá třeba přečíst kus scénáře a zeptá se mě na názor. A já mu třeba jako řeknu, tadyhle ta věta je taková úplně nedobrá, nebo jim nerozumím úplně, jestli by to nešlo přepracovat. On se trošku začertí, řekne si, Ježíš Mariano, tak dobře, tak zavře se do pracovny. No a pak vlastně vyleze a poděkuje mi, že jsem mu do toho kecala. Matěj o tobě řekl, že jsi jeho dvorní, herečkou i prvním dramaturgem a taky, že čteš všechny věci, které napíše. Jste takhle sehraní od začátku? Jo, víceméně jo. To jsem ráda, to mě potěšilo, že tohle o mě řekl. Ty už si to trochu naznačila, ale když ti to, co Matěj napíše, se nelíbí nebo nepozdává, tak mu to naznačíš taktně, anebo řekneš úplně na rovinu? Úplně na rovinu, přímo. On to vyžaduje. Co já se budu přetvařovat? Letos budete mít s Matějem 6. výročí svatby. Chystáte nějakou oslavu?
No uvidíme, uvidíme. Zatím jsme po každý byli buď to v Českém Krumlově, anebo ve Florencii. Uvidíme. Projevuje herecké nebo jiné umělecké nadání i váš syn Vojta? No je to šašek, to jo, ale že bychom v něm viděli, nebo že bychom ho hnali nějak jako do herectví, nebo to vůbec, to on je necelých 5 let mu je, to ještě brzo, to on si potom sám rozhodne. Máte už naplánovanou letošní letní rodinnou dovolenou, bude Krumlov nebo Itálie? Ne, bude Itálie, ale Krumlov možná taky, ale jedeme asi na 3 týdny do Itálie, na co se hrozně těším. Máš nějakou vysněnou roli na divadle? Vlastně ani ne. Já jsem spokojená vždycky s každou rolí, která přijde a užiju si ji naplno a ne, nemám. A filmovou roli, která by pro tebe byla splněným snem, máš? Ne, taky ne. Já o tom vlastně ani takhle nepřemýšlím. Já jsem opravdu spokojená s tím, co přijde a jsem vděčná za každou roli, takže s nějakou vysněnou nemám. To bych se musela hodně zamyslet a to nechci. Když točím 30+ s herci a herečkami, ptávám se občas na jejich herecký vzor. Když se zeptám tebe, bude to někdo z tvojí herecky neuvěřitelně nadané rodiny nebo někdo úplně jiný? Z naší herecky neuvěřitelně nadané rodiny, nevím, to je asi já jsem jako svůj vzor, přeci nebudu napodobovat někoho jiného. Ale kdo se mi moc líbí herecky z českých hereček, tak to byla vždycky Nataša Golová. Ta mě vždycky dokázala rozesmát. Nevím, jestli diváci znají, protože už to je hodně dávno, co točila. Kristý, moc děkuji za tvůj čas a hodně splněných přání na jevišti i před kamerou ti přeju. Děkuju. Tak, nashledanou. 100 oblíbených pořadů sledujte na iprima.cz. Je na co se dívat.